Ahoj, já jsem Čálín, jsem profesionální umělkyně a mám radost, že vám mohu představit nový tablet od XP Penu Innovator 16. Tablet jako takový jsem aktivně odzkoušela a v tomto videu vám ukážu, pokud byste zvažovali pořízení tohoto tabletu, co vás čeká, co obsahuje balení a k čemu může sloužit, jak vlastně tento tablet funguje a v čem jsou jeho plusy a mínusy. Tablet jako takový již mám otestován, takže jsem balení rozbalila trošku dřív, ale s radostí vám ukážu, co obsahuje. Jako první při otevření hladké krabice s lesklým obrázkem na povrchu, který vypadá velice profesionálně a minimalisticky, na vás čeká nahoře tablet, který má na sobě ochrannou fólii, stejně jako všechny tablety od XP Penu při otevření. Dále balení obsahuje pero, návory, kabely a co se mi moc líbí, tak redukci, která je na všechny typy zásuvek, takže můžete připojit tablet kdekoliv na světě. Napájení skrz zásuvku funguje, pokud tablet jako takový budete používat k laptopu. Pokud k počítači nejsou tyto komponenty potřeba, takže tuhle šikovnou redukci můžete použít i na jakoukoliv zásuvku. Takže samo o sobě tyhle skládací typy redukcí jsou bomba, vypadají moc hezky a hodí se doma. Dále je balení rukavička, na kterou mě často lidi se ptají, k čemu slouží. Ta sama o sobě sníží tření mezi rukou a displejem a zabrání nechtěným šmouhám a zašpinění pusy, vhodná pro leváky i praváky. To vyzvihnu, jelikož jsem sama aktivní uživatel XP Penu a vlastně já jsem doteď XP Pen 15.6 Pro Artist, který jsem používal několik let, tak design tabletů jako takový dostal solidní upgrade. XP Pen neustále progresuje a jde vidět v provedení tabletů jako takových už jen z vizuální stránky, že se tam dějí změny. Design jako takový vypustil plastový vzhled a přešel na kovový matný design, který vypadá moc hezky a minimalisticky a zároveň profesionálně. Jediné mínus tohoto tabletu balení je dle mého pero, jelikož design pera k tabletu ze série Pro má kovový design, který by k tabletu ladil mnohem víc. A pero vypadá lépe. Pero k tomuto tabletu jako takové je bez kovového designu, ale funkčnost to nějak neovlivňuje, což mě přivádí k myšlence, že jsem rovnou všechna pera od XP Penu, která mám, vyzkoušela. Co mě mile překvapilo, všechna pera na tomto tabletě fungují. Vlastním také nejnovější iPad a bohužel Apple má takové malé překvapení, že pokud si koupíte nejnovější iPad, tak si musíte koupit i nejdražší a nejnovější naprosto stejné pero, protože naschvál není kompatibilní, což se u XP Penu nestalo. A i pero, které je originální k naprosto jinému tabletu, funguje na tomto typu zařízení. To je podle mě velké plus, pokud už jako já nějaký tablet máte a pera ztrácíte, je fajn mít více možností. Pera individuálně jsem koukala, jdou také dokoupit. Mínus tohoto tabletu je upřímně, že sice dostanete v balení zdarma stojánek, bohužel je pouze do určité nízké výšky. Takže pokud hodláte u tabletu trávit většinu času, tak je potřeba si stojánek nějak upgradeovat a vytvořit nějakou náhodnou kompozici. Nějaký náhodný podstojánek, buďte kreativní. Po stovkách hodin u tabletu budete vypadat jako zlomená kreveta. Samozřejmě je to o prioritách a někomu to může vyhovovat. Samozřejmě proti gustu žádný dešputá. Co mi vzalo dech, je nové kolečko, které nedělá žádný zvuk. U 15.6 Pro Artist, jelikož jsem streamer, bylo hrozně frustrující. Při tom, co jsem měla mikrofon blízko, neustále slyšet zvuky kolečka. Nyní je design naprosto tichý, má hladký design a vnitřní i vnější strana lze dotykově nastavit, což miluju. Dají se na něm skvěle designovat postavičky, tvořit designy, prakticky cokoliv. Věřím, že i na osoby byl super, ale to se spíš hodí placka tablety jako takové. Teď vám řeknu pár periferií, jakože tablet má 5080 LPI snímacích vrstev, 8192 úrovní přítlaku a je ve Full HD rozlišení, funguje na USB a HDMI. A když jsme u toho, tak to nejdůležitější pro mě tady. Jelikož jsem levák, tak problém u XP Penu v minulosti nebyl pouze pro uživatele s efektem zlomených krevet, ale s kabely. Několikrát se mi u předešlé edice stalo, že se daný kabel zlomil, protože jsem levák.
a potřeba jsem tablet mít otočen o 180 stupňů, což prostě nebylo kompatibilní s kabelem, který se potom kroutil a zlomil se. Musela jsem několikrát kupovat nový, takže mě moc potěšilo, že nové kabely jsou zahnuté do L. Tablet má na sobě celkem 8 tlačítek, které jdou nabindovat na jakékoliv úkony. Já osobně tam mám shortcuty, jako je CTRL-U, CTRL-C, CTRL-V, CTRL-Z, Enter a podobně, takže není potřeba ani klávesnice už při používání. Tablet jde využít taky na kaligrafii nebo jakékoliv čmárání i profesionální práce. Zkoušel jsem si na něj nějaké jednodušší věci i vytvořit komplexnější obraz. Jako první jsem na tomto tabletu vytvořila repliku Lucifera, neboli The Fallen Angel by Alexander Cabanel. XP-Pen mě velice překvapil tímto kouskem. Chci moc poděkovat XP-Penu za tenhle skvost. Jo, a kdybyste měli jakékoliv další dotazy ohledně XP-Pen tabletů, případně potřebovali jakkoliv poradit, tak se určitě na mě neváhejte obrátit. A to je ode mě zatím vše. Já se na vás těším u dalšího videa.